Také jsme svědky toho, že v této zemi nejsou zákony používány v souladu s ústavou. Já bych rád paní ministryni Hanákové doporučil, aby se zamyslela, jestli nehrozí osud, který, pamatuju si, co bylo tady běžné v minulosti, hluboké socialistické, popsal to kterýsi historik, když na zasedání ústředního výboru strany pan generální tajemník Antonín Novotný se před začátkem zasedání přitočí k ministrovi kultury a řekne mu, jo, zapomněl jsem ti říct, budeme tě dnes odvolávat. Bojím se, že něco podobného se může stát paní ministryni, podobně jako se to stalo ministru Pospíšilovi, nebo se to stalo policejnímu prezidentovi panu Lessimu, a jak se to nyní stalo řediteli Národního divadla panu Černému. A já jsem dneska viděl tiskovou konferenci, to byla taková ta typická ukázka toho, co se právě teď v poslední době děje, že se nějaká funkce popraví, její představitel, a pak se dodatečně hledá, co je tím důvodem a s tím se to zdůvodní. Paní ministryně kultury je ministryně, která nedokázala zdůvodnit ve sněmovně v posledních dnech církevní restituce, tenhle gigantický transfer majetku. A my jsme svědky toho, že nedokáže zdůvodnit ani odvolání ředitele Národního divadla, což snad si musela uvědomit, že je docela zásadní věc, která vyvolá pozornost. Dneska uvádí důvody, které nedokázala říct na začátku, když byla dotazována. Jazyk, který používá ona i její náměstek, je komický. Je to slavné DDP, které známe také z minulosti. A vypadá to, že i tady paní ministryně ukazuje především hlubokou nekompetenci. Ona prostě do té funkce nepatří. Asi to vědí všichni a bylo by třeba, aby se z toho něco vyvodilo, protože jinak je ministerstvo kultury ukázkou dalšího rezortu, který podléhá úpadku také díky tomu, jakým způsobem je řízen. A vlastně i ta druhá kauza, která se dnes odehrála, a to je ta debata, která se rozvinula kolem vyjádření pana premiéra na brněnském strojním veletrhu, je vlastně stejnou ukázkou selhávání řízení státu. Tady došlo k tomu, že pan ministr řekl větu, která je v zápětí zpochybňována ministrem zahraničí, a my jsme se octli uprostřed žhavé debaty o veřejnoprávní pozici České republiky. Tak já bych tomu rád řekl, že pokud se chceme teda bavit o tom, jak budeme prosazovat dodržování lidských práv ve světě, tak já říkám rovnou, že se stydím za to, že dnes v této zemi byl jeden člověk a občan odsouzen za to, že namaloval tykadla politikům na plakátech před volbami. Stejně jako se stydím za to, že člověk, který vyměnil sklíčka na semaforech, tak také si za to nakonec vysloužil vězení. To mi připadá, že je v něčem selhání státu, selhání, hodnotové selhání. Já v takové společnosti bych si také nepřál žít, ve které se zavírá za to, že někdo namaluje tykadla. A je s tím spojená strana ODS, ve které je pan premiér. Jako byla to soudkyně, která je manželkou stále prominentního člena této strany. Takže to jsou přece věci, které by nás měly popuzovat tady doma. Je to podobně nerespektování práva lidí se třeba vyjádřit a říct si svůj názor, projevit se. A k tomu, co se odehrálo, jestli si pan premiér myslí, že několik takovýchto podbízivých výroků, i když přesně nevím, komu podbízivých, jestli to byly podbízivé výroky biznismenům v Brně, nebo podbízivé výroky panu prezidentovi, nebo podbízivé výroky těm velkým zemím, o které se jednalo, tyhle výroky prostě nenahradí to, že žijeme ve státě, ve kterém není základní jednota na principech koncepci zahraniční politiky. A ve které, když něco řekne premiér, tak na to v zápětí reaguje ministr zahraničí svou tiskovkou. Tím jsme pouze směšní. Protože se ukazuje, že máme opravdu dvě koncepce zahraniční politiky, máme dva státní tajemníky a na všechno máme minimálně dva názory. A ještě to dáváme navenek všem vědět. Znova si to takto opakujeme. To mi připadá, že je ve skutečnosti nejen, že to teda nedostačuje na nějakou zahraniční politiku nebo nějakou strategii, především to nenahradí skutečnou proexportní strategii této země. Místo takovýchto výkřiků by bylo dobré, kdyby pan premiér dokázal třeba ty země navštívit, kdyby dokázal sjednotit názor na to, jak exportní strategii formulovat. To se nedaří a zdá se, že se to ani nepodaří po tom dnešku, ale nenahradí to, co je třeba dělat. A opakuje to znovu to selhání řízení státu. Selhání toho, co mají instituce dělat, včetně premiéra a ministra zahraničí. V případě v té první kauze paní ministryně Hanákové, podle mě lékem může být jenom to,
že přijmeme zákon o státní službě, že se bude rozhodovat ne tak, že se bude zneužívat těch institucí, jako je to v případě inspekce, generální inspekce policie, která je používána na vyhazování lidí místo k tomu účelu, ke kterému byla vytvořena podle ústavy, podle zákonu. A stejně tak paní ministryně by neměla sloužit nějakým politickým zájmům, o kterých v této chvíli mnoho nevíme, které vedou i k tomu, že předčasně vyhazuje z funkce ředitele divadla, který stejně měl za půl roku tuším skončit. To znamená dodržování toho, jednak dodržování postupu, zvyklostí, dodržování zákonů a kompetence ministrů, která se ukazuje být také žalostně nedostatkovým zbožím.